Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. Asi jste si všimli a možná jste trochu překvapeni, že pod mým hlasem teď zní trochu jiná hudba než obvykle. Já jsem měl totiž v úmyslu a mám v úmyslu natočit jedno, myslím si, zajímavé video, ale bohužel i do mého města, do mého impéria se dostala smutná zpráva, že dnes 7. prosince 2020 zemřel hudební skladatel pan Vadim Petrov. Tak, možná na připomenutí a na památku tady slyšíte jeho známou skladbu, která se jmenuje Nocturno in G, opus 60. Takže to je jenom tak jako připomenutí tohodle významného hudebního skladatele. Tak a o čem bude dnešní video, vážení přátelé? Dnes to bude o tom, že bych společně s vámi rád vstoupil do další epochy v dějinách mého města, protože pokud se společně se mnou podíváte tady na ten vývoj, tak já jsem aktuálně v postmoderní době a když se podíváte, tak s výjimkou odpadového hospodářství jsem vyvinul už všechny technologie, které tady jsou, a je přede mnou tedy nová epocha, která se jmenuje současnost. Současnost. Tak jako první budeme vyvíjet, představte si to, internet, no a pak tady celá řada dalších a dalších technologií a záležitostí, které bychom měli vyvinout, než se dostaneme k poslední z nich, což budou obnovitelné zdroje, a přejdu do epochy, která se jmenuje zítra. Takže ještě než se společně podíváme na vlastně vstup mého města a mé říše do nové epochy, nazvané tedy současnost, tak bych vám chtěl ukázat, snad pro zajímavost, jak dlouho jsem byl v té postmoderní době. Tak, pokud já si to totiž poznamenávám, takže pokud se podívám tady na svůj profil v radnici, tak já jsem do postmoderní doby vstoupil 1.9.2020. Mám tady dokonce i čas, to už je samozřejmě vedlejší. Takže pokud je dneska 7.12.2020, tak jsem v té postmoderní době byl v podstatě téměř přesně 3 měsíce. Nevím, jestli je to, co teďka řeknu, jestli to je k chlubení nebo k nechlubení, ale v podstatě za celou tu dobu jsem nevyužil žádné diamanty, žádné jaksi urychlovače, řekněme placené urychlovače v mém městě, takže v podstatě tři měsíce byl standardní proces, kdy jsem vlastně prošlapal všechny ty technologie a všechno jsem to vyvinul, abych se dostal do tohohle toho okamžiku, ve kterém tady týka společně jsme a o kterých se s vámi chci rozdělit. Ještě jedna zajímavá věc a pak už půjdeme do akce. Do té postmoderní doby jsem vstupoval na 14. 145. místě a teď, když se podíváte, tak tady mi to ukazuje 10.924. místo. Ona to nemusí být, tohle je počet obyvatel samozřejmě. Takže ono to nemusí být úplně přesné, takže když napíšu sem znova a podívám se, kde se nacházím v té tabulce, aha, to tady já jsem se sem zrovna nastavil, takže ve skutečnosti jsem na 13. 174. místě. Tak mi schválně napište do komentářů, pochlubte se, na jaké pozici se nacházíte vy, a třeba jak vám zhruba dlouho trvá dostat se z jedné epochy do druhé a jestli třeba používáte nějaké ty urychlovače, že si jaksi pořídíte a urychlíte nějaké věci nebo ne. Já vůbec nechci říct, že to je něco špatného, já prostě jenom říkám, že já to nedělám, nebo aspoň zatím jsem to nedělal, takže
proč ne, když tam ta možnost je. Konec řečí, pojďme se podívat na přechod do té nové éry, která se tedy, jak už jsme si ukazovali, jmenuje současnost. No a k tomu já potřebuji vynaleznout technologii, bez které byste se nemohli dívat na mé videa, nemohli byste působit ve svých městech a ve svých říších. Potřebuji tedy vynalézt internet. Co je k tomu potřeba? Mince máme, zásoby sice těsně, ale máme. Polovodiče, polovodičů máme plno, že bychom je mohli rozdávat. A další polo, a to jsou polotovary. Asi zřejmě si všichni myslí, nebo ti, kdo to připravili, že ten, kdo se točí kolem internetu, se láduje polotovary, nebo já nevím, jak to mám pochopit, to je jedno celkem. Důležité je, že všechny ty věci mám, takže můžu veselé, asi jo, asi veselé, se můžu pustit do odhalení nebo odemknutí téhleté technologie a tím vstoupím do nové epochy. Takže pojďme na to. Body výzkumu mám vynaloženy, všechny ostatní věci mám k dispozici. Dostanu za to rozšíření, to se hodí. Takže 3, 2, 1, teď. No. Super. Nová éra dosažena. Tvá odměna. Výborně, tak něco jsem dostal, co jsem to dostal? Mince, zásoby, body výzkumu, těch mám teda hodně a dokonce medaile, tak pěkně děkuju, to se určitě hodí, takže jdeme do toho, vybíráme a co nám to ještě řekne, ještě nám to něco prozradí. Vždycky byla taková jako ukázka, co mě čeká, a on tam pak bude ještě, myslím, ohňostroj nad radnicí. Hejte, já mám 157 bodů výzkumu, poměrně hodně, a když jsem se tak to trošku koukal, tak mě by hrozně zajímala vzdušná palebná, co to je, vzdušná palebná podpora, kterou vynaleznu, představte si to, vrtulník útočnou helikoptéru, tak to by mě opravdu zajímalo, ale předtím tedy musím ještě vynalézt technologii, která se jmenuje Bionika, což samozřejmě není problém, takže vynaložím těch svých spoustu bodů výzkumu sem, šup, perfekt, a ještě co, ještě tady bych mohl vynalézt nákupní domy. No, je to asi jedno, takže tady je potřeba 104, pustíme třeba sem, ono to je asi fuk, stejně k tomu časem budu chtít dospět. Tak ještě se podíváme na oslavy mé městě, teda aspoň doufám, vždycky byl ohňostroj nad radnicí, pokud si dobře vzpomínám, takže pojďme se na to podívat, jestli se něco bude dít. Aj, radnice se změnila, no, super, a ohňostroj, už je to tady, už je to tady. Současnost, samozřejmě nechybí speciální komerční nabídka, tak to je sice pěkný, ale to asi nevyužiju, děkuju. A to je asi všechno, to je asi všechno, takže jak vidíte, vzhled radnice se poměrně radikálně proměnil. Jinak se v mém městě nic nezměnilo a pozor, změnily se auta, podívejte se, co tady teď jezdí. Podívejte se, co tady teď jezdí. Takže úplně jiný stroje, motorka, to je kolo, aha, to je kolo, tady to je možná motorka, tady to jsou nějaké dodávky, tady někdo táhne nějakou kárku, zase někdo, no, tak nějaký změny tady vizuální jsou, ale jinak nic zvláštního změněného, kromě teda vzhledu radnice, nevidím. No tak jo. Tak já jsem rád, že jste se mohli společně se mnou podívat na vstup mého města do nové éry, nové epochy, která se tedy jmenuje současnost. Když tady já mám pocit, jo, současnost, dobře, do současnosti jsem se přepnul. No a pro tohle video to bude vše, ještě si tady seberu příběh, aspoň na tady druhý, tak se podíváme, co dají první příběhy v současnosti mince, no tam dává to více mincí a předtím to dávalo o něco méně, tak to je jasný, v každé té éře jsou ty příběhy odměňovány víc a víc, to je samozřejmě příjemný. No, ještě se můžeme podívat, jak vypadají lidi v téhle epoše, no, jsou trošku podobný těm současným, kde běží takový manažer s kufříkem, malinko vyžraný mi připadá.
No, nevím. Tak třeba asi jo. No a podívejte se, ale v městském parku se stále chilluje, pohodička, klídeček. Žádný stres, žádný nervy. Všecko je v pořádku, všechno je tak, jak má být. Tak jo, tak já doufám, že se vám tohleto video, které sice smutně začalo, ale dejme tomu celkem veselé nebo v pohodě končí, že se vám líbilo. Pokud jo, dejte like, budu rád i za nějaký váš komentář. No a díky, že jste se dívali, loučí se s vámi od Paulus, mějte se pěkně.